Ale jsem čeho, až mi to nemluví, no, prostě jako to je skvělý, akorát, že je to docela, jako víš co. Koukej na mě jak na Magora. Jenom mluvím prostě jinak než ty, no. Kurva, kikčo. Ale to je ústívek, směj se mi. Jen se mi směj. No směj se mi, kurva, ne? Tak já se ti budu smát, jo? Já se ti budu smát, jo? Jo? Ale balonky jsou fakt menší než tady ty prostě, kurva. No, to si nemáš, no. Ne, už mi to nepůjde do píči, skurvený vole. To půjde, protože já toho mám ještě hodně, protože vyhodí z toho, vidíš to? Prosím. Ono mi to ale utíká, protože já jsem nějak blbě držela, víš. Prosím, dej mi. Tak si fetni. Já si fetnu můžu? O, maňko. Ne, malinko, neboj. Taký zalepený. Taková ta štítka. Tak ale teď mi to bude zase fotit dlouho, protože jsem si fetla jak svině. Ok, já vás žeru. Už mi to asi nemluví, vole. Můžu se ještě fetnout? Počkej. Hej, dobrá fotka. Ahoj. Hele, já jsem nová pátková bytost, víš, jako. Co mám říkat? Mně se nenapadá. Dej mi fetnout. Počkej, to už je jenom moje. Kurva, jenom trošku. Trošku. Je to hrozně málo. Trošku. Málo se to. Dej pro svoji druhou pohádkovou bytost. Arnes Lískovec. Aj, já zase sekla. Máš pěkný triko, Míra. Je takový bordel po nás, ty.